ber věci tak, jak jsou. To mi říkal vždycky táta. Ale někdy si člověk prostě řekne, kurva, proč já? Blbej rok zpátky. Pohoda, jí 49, mě 39. Děcka nejsou, bolelo to, ale co? Hlavně, že se máme rádi. Ono už to nějak dopadne. Ale znáš to. Vždycky se to prostě posere. Řekni mi, co jsem po tobě kdy chtěla. No pověz, byla jsem snad někdy zlá, přísná, náročná. Měla jsem nějaké požadavky na tebe, na tvoji velikost. Aha. A co jsem po tobě chtěl já? Chtěl jsem po tobě jedinou věc, ani tu jsi mi nebyla schopná dát. Dítě! Viď? Haha, jasně, dítě! Ty jsi chtěl dítě, ty jsi se mnou chtěl dítě, podívej se na sebe! Ty jsi horší než dítě, ty nejsi ani dítě, ty nejsi ani zárodek, ty nejsi nic, nejsi schopen si vyměnit slipy, ty nejsi schopen prostě přijít domů a normálně si uvařit čaj, ty neděláš nic, ty chceš dítě, ty bys chtěl být otcem, prosím tě, komu, komu? Já chci vidět to dítě, který bude tobě děkovat, táto, že jsi mě vychoval, koho ty bys chtěl vychovat? A to je tak strašný. Ty mě budeš vyčítat, že nemáme dítě. To já ho nemůžu mít. Ty jich můžeš mít ještě milion s těma kurvama, se kterýma se taháš, ty prase! No a tak to je. To, co začne láskou, zákonitě končí nenávistí. A říkejte si, co chcete. Tak to prostě je. Chlap je stvořený k tomu, aby rozdával genetické informace a ženská k tomu, aby je zapracovala do dítě. Hotovo, tečka. Po roce pokusů neustálého hlídání ovulace, nedobrovolného sexu, zkrachovaného podnikání, její ztráty kariéry a soudnosti, se prostě dostaneš do bodu, kdy si řekneš, že tohle už dál nejde. Nový objekt, že? Co to maláš? Já jsem tě viděla s tou kundičkou, tady v hospodě. Radši by řekl, co bylo v bance. Co by tak bylo v bance? Co by tak řekli chlapovi v bance, který je bez práce? Co myslíš? Co budeš dělat? Co budu dělat? No. To mi snad řekněte vy, ne? Co budeme dělat, paní architektko Radko Ženklová? Co budeme dělat? Za tohle nemám vůbec náladu. Jdu si lehnout, jsem utáhnej jako kutě. Ty jsi utáhnej, a co já? Já jsem přišla teďka asi právě o všechno, rozumíš mi? Chápeš to, že všechno, co jsem měla, jsem dala do tvýho baru, který ty si prokaučoval? Je ti to jasný? Myslím, že snad všechno si zaplatila těm lidem, když spadnul tvůj barák, který si ty navrhovala, ne? Co? Všechno šlo na ty odplaty. Ale ty jsi výborný, ty jsi opravdu výborný. Co? Do té doby bylo všechno v pohodě a pak tě vykopli. Jasně, do té doby bylo všechno v pohodě a teď mi řekni, co jsi postavil ty, co jsi ty dokázal, ty blbečku. Vydržet s tebou 20 let. Aha. Ale neboj se, mám plán. No, prosím tě, co s tím chceš dělat? Čistit si zuby, co myslíš? Jsi opravdu kreten. Až přinesu prachy, tak si povíme, kdo z nás dvou je kreten. Asi čekáte, že jsem šel vysvětlit svůj geniální plán na rychlý zbohatnutí. Nemělo to smysl. Pistoli jsem schoval a žil dál. 20 let v manželství. Láska, vztek, smutek i spokojenost. A nakonec... jsme jen další úspěšně zkrachovalý pár, co dělá z hovna diamant. Možná jsme moc emotivní a prožíváme zbytečně silně něco, čím si prochází každý z nás. Ale musíme brát věci tak, jak jsou. Já potkal ji a ona mě. Milovali jsme se, nenáviděli, užívali si to i trpěli. A i přesto všechno, co bych pro ní neudělal. Promiň.